Vás zdravím po dlouhé době u nového Let's Play z Mafie jedničky. Ano, bude to samozřejmě Mafie jednička, bohužel se musím teda omluvit, že to ještě nehráme na Steamu, jelikož jsem měl nějaké problémy s přenesením uložených pozic. Konkrétně jsem nemohl najít, předtím jsem měl staženou nějakou verzi hry, kde ty uložené pozice byly postrkané, nevím ani kde. Budu se snažit najít, popřípadě to dohraji, nejsme ještě tak daleko, jsme teprve v polovině, takže ještě by to bylo v pohodě a mě to baví, takže mě to problém dělat nebude. Já už jenom zajedu do nastavení, protože snížíme tu hudbu, kolikrát mi na tam skáčou upozornění, že ta hudba je licencovaná, už mě to nebavilo na tom YouTube. A v té nové verzi už by ta hudba, ta licencovaná, měla být odstraněná. Tady tahle menu asi to, by měla zůstat, včera, to ještě uvidíme. Už překročilo všechny meze. Přišli a tady máte ukázku. Mužů, celý náklad a sam se ještě dneska nepostaví na nohy. Tohle je válka a my jsme ve velice svízelné situaci. Nejhorší je, že v tom Morello nejede sám. Už těho získal na svou stranu prokurátora, který proti nám shromažďuje důkazy. A taky má dobré vztahy s radním, kterému si zabil syna Tome a ten na nás štve policii. A všichni teď táhnou za jeden provaz proti nám. Zatím na nás ale nic nemají. Mají. Včera měl prokurátor šťastný den. Včera nás zradil Frank a vzal si sebou všechny naše účetní knihy. Cože, Frank? Ten přece, tak to teda on prozradil místo toho překladiště? Ne, to si nemyslím. Frank nechce mít ruce od naší krve. Vypadá to ale, že do životí pro mě už mu není tolik proti srsti. Ty účetní knihy poskytnou prokurátorovi nespočet důkazů na proces proti nám. Ale jsou k ničemu bez Franka. Musíme Franka odstranit. Zabít Franka? Chcete tím říct, že já mám zabít Franka? Tome, znám Franka víc než 20 let. Všechno, co mám, jsem získal společně s ním. Ale Frank porušil omertu. Nevím, proč to udělal, ale určitě k tomu měl důvod. Teď ale taky my máme důvod ho odstranit a získat ty knihy zpět. Jinak jdeme bručet, a to na pěkně dlouho. Když myslíte, pane, pokud neexistuje žádná jiná... Myslím, že neexistuje. Řekl bych, že dnes máme také poslední šanci něco podniknout dřív, než Franka někam uklidí. Co mám teda udělat? Nejdřív najdeš tyhle muže a zjistíš, kde Franka schovávají. Jsou to docela dobří informátoři a mají kontakty na policii i u soudu. Jeden z nich to bude určitě vědět. Tlustýho Bifa z čínský čtvrti už znáš a malej Tony se vždycky potlouká na ostrově okolo muzea. Potom najdeš Franka. Za žádnou cenu. Ho ale nesmíš zabít dřív, než ti řekne, kde jsou ty knihy. Rozumíš? Ano. Frank bude mít určitě ochranu. Těch se musíš zbavit. A až se dozvíš, kde jsou ty knihy, zastřel ho. Ano, pane. Udělám to tak, jak chcete. Hodně štěstí, Tome. Teď si běž k Vincenzovi pro zbraně a Kralfovi pro auto. A pamatuj si, že tohle musíš dokázat. Jinak je to náš konec. Zatraceně. Co si to udělal, Franku? Byl jsi pro mě jako můj vlastní bratr. Takže dámy a pánové, my jdeme na to. Už jdeme pokračovat, omlouvám se za menší prostřih. Musel jsem restartovat, protože nevím proč, nějak se to posekalovalo. To jste mohli vidět ve videu se Salierim. A jdeme na to. Tak co? Člověče, Rafe, máš tady nějaký rozboraný auto, co jsi dělal? Tak co, Rafe, co pro mě dneska máš? Tak co, Rafe? Vylez z toho auta a pojď. Ahoj, Tome, mám tu jeden novej bourák. Nový auto, jo? Ještě o maličko lepší než V8. Aha, super. Má 80 koní, docela dobrá mašinka. Tak pěš mi to ukázat, já si zatím skočím ve Vincenzovi, ok? Děkuju.
Tak. Nazdar, Vincenzo. Hej. Čau, no, výborný. Asi už víš, do čeho dneska jdu. Jo, vím. No, no co se dá dělat? Frank s tímhle musel počítat. Co mi dáš za zbraně? Hoď mi tu brokovnicu, no. Co se dá dělat? Já jsem chtěl brokovnicu. Colt 1911 se bude určitě hodit, ale dostaneš taky tuhle upilovanou. Jo, jo, klasika. Na Sicílii se jí říká Lupara. A vyřizují se tam s ní účty. Tohle je bohužel přesně ten případ, kdy je jí potřeba použít. Má malý přesně ostře, tak. Ale ohromnej rozptyl, nejde se z ní netrefit. Nikdy mě nenapadlo, že se zrovna takhle setkám se sicilskýma tradicema. To ani mě, Tome, to ani mě. Tak jo, vem tu upilovku, vem ten kolt, schovej to, čím se schovalo háčkem, výborně, zavřeme ti dveře, ať ti sem netáhne. A i stejdle, a beď tam máš teplo, očko, i když asi venku je teplo, takže, dobrý. Ralf už stojí auta, výborně. Malinko změnili zámky, super, no. Já se dopodívám na to auto, co máme z minula, jo? Je to hračka. Výborně, tak čau. Vole, co to tady máš za mašinu? To jsem si nikdy nevšiml. Ty vole, ta mašina. Díky, Rolf. O, je to, super. Já se tady podívat, co tady máme. Jo, tohle je ta mašinka z minula, že? Pěkná. A myslím, že si jdeme to Schubert tady, že nám to už... Schubert. Tak jo. Kaž to. Tak. Za chvíli tady už nebude mít místo. Nic se mi nelíbí. Poremknem ho a jdeme. Rozhlídnem se. Nikdo tam, nikdo tam. Otevřené. Tak a valíme. Valíme vzhůru novým dobrodružstvím. Tak dámy a pánové, já doufám, že vás tenhle díl bude bavit. Je to opravdu dlouho, co jsem nahrával a doufám, že to bude fajn a budu mluvit v pořádku. Tak, najdi Franka a získej od něho účetní knihy, pak se ho zbav. Takže dámy a pánové, já vám to teďka budu opět zrychlovat jak jinak, protože to bude opět jenom nudné ježdění. Dámy a pánové, jsme tady u Biffa a jdem se zeptat, co pro nás má. Posílá mě pan Salier. Potřebujem vědět, kde policie drží Franka. Promiň, Tome, o tom já nic nevím. Jak to, že nic nevíš? Já to chci vidět. Ten se zná s Poldem. Jo, malej Tony, dobře. MT, MT, jdeme na malého Tonyho. Tak, opět vám to zrychlím, protože to je ještě kousek dál než tady ten. Jak se jmenoval, velký Biff. Nazdar, Tony, tak už jsem u tebe. No povídej, povídej. Omlouvám se, musím jenom vypnout hudbu. Jsem zapomněl, protože nám kazí ten dubbing. Ale znám jednoho parchanta, který o Frankovi a Poldech tuhle něco plácá. Říká se mu Idiot Joe. Úplný idiot, jo? Dobře. Pod mostem, kousek. Poznáš ho podle toho, že je úplně plešatý. Jasně, dobře, jedu tam, díky. Opět zrychlíme.
Tak, dámy a pánové, už se k němu blížíme raketou rychlostí, já jsem se právě dostal do zmyku, tož jsem ani nechtěl. A půjdeme z něho vymlátit duši, protože bez tak nám neřekne ani prd. Jinak doufám, že jste si Vánoce užili. Doufám, že tohle video stihnu vydat před novým rokem, snad jo, a nebo uvidíme, jak to vyjde, snad jo. A snad to půjde fajn. Tak no, už jsme tady, nevím, co bych vykládal. Tak tady z vás to je Plešatý, tak to seš ty. Nazdar, nejseš ty náhodou Joe? Nejseš? Ani hovno, já jsem Pete. Jaký Pete? Aha, no tak to já jsem teda potom George. Pěkně teplý jméno. Jaký teplý jméno? Nemáš náhodou bráchu, který ti je hodně podobný a jmenuje se Joe? Jakýho bráchu? Nemáš náhodou? Jakýho? No, povídej. Beze srandy, potřebuju s Joeem nutně mluvit. Ani nevím, že takový jméno existuje. Hele, co to měleš? Já si úplně nerozumíš, jak je to důležitý. Důležitý je, abys odsaď okamžitě vypadnul. A jako co, ty dva kumpáni ti pomůžou, jasný, nebo co? Nemůžu odejít, dokud se nedozvím, kde je Joe. To máš blbý, Georgi, ale já ti to neřeknu. Moje tak to si ještě uvidím. Joe, nebav se s cizejma lidma a neber si od nich bonbony. Takže ty jsi no, Joe. No vidíš, že to šlo, Joe. Ti do prdele, úplně si mě zblbnul. Jaký zblbnul? Potřebuji vědět, kde Poldové držej Consigliereho Franka do Nasalieriho. Ty mě prý můžeš pomoct. No, pomůžeš nebo ne? A to tě poporadil Kerej kreten, o tom já nevím ani prd do prdele. Povídej. Zkus si radši rychle vzpomenout. Dělej. Do prdele, říkám, že o tom nevím ani hovno, frajere, odprejskni. Co to říkáš, to jaký odprejskni? Slušně se s tebou domluvit nebude. Ser mě a ven s tím. Ven s tím. Hluchej nebo co? Ven s tím. Odprejskni. Jaký odprejskni, tak pojď, pojď. Dojzlu. Povídej. Co to má kurva znamenat? Zatím ho drželi v takovém baráku naproti tenisovým kurtům v Oakley. Tenisový kurt, to by měl být dole. Protože asi poletí tudy. Už dneska. To je všechno, co jo. Vím. Teď už mě nech bejt, ty všiváku. No jasný, už jdu pryč. Příště by to ale chtělo trošku víc vstřícnosti. Tak, čau. Tak, kudy to jdu pedle, má tudy. Tak. Opět menší zrychlení, dneska máme takový, dá se říct, zrychlovací díl, protože je tu hodně ježdění. Takže dámy a pánové, my už dojíždíme. Dojíždíme a kde pak jsou? Je, jsou v obráceně, tak musíme stavit tohle kraje, aby se nic nestalo, aby si nás nevšimli. Tohle bude. Počkej, tak, tak, no, jo, dobrý. Franku, pojď za náma, my s tobou chceme trošičku mluvit. Chceme ti vyvládit duši z těla. A co ty tam máváš na mě? Nech mě má pokoju. Ještě, dámy a pánové, to natáčení opravdu po té dlouhé době zase není jednoduché, nevím, o čem bych zase mluvil. Je takové zvláštní, ten další let's play. A já se určitě do toho dostanu. Doufám, že to vás bude bavit. Fakt se o Franka boje, když ho zejvou pancéřovaným autě. No nic, no, projedeme se a uvidíme, kam mají namířeno. No, to by mě taky zajímalo, už mi ujeli. Jedem. A už je vidím, už je vidíme. Ráda. Drifnem to tady. Tak, hezky v klidku. Tam bude malým laboral nebo co. Byl dobrý teda. Jedeme v klidku, žádný stres.
Co stresuješ, ty kokos? To jedu bez přestrávník, ne? Ty co, pojď se jdeme vrazit. Zelenáči jeden. Když to zelený je hezčí, ale budíš. Jedeme z kopečka, to pojede pěkně. Policejní auto, dáme si omezovač. Jako tak, oni srazují typka. Ani, policajti nic. Já srazím týpka a určitě by dělali nějaká policajt po mně. Ale co to je? No, nazdar, kašlat. Prorazím, jako, co by si s tím kašlal. Nějaký zákonný nezájem. A tak teď jsem trochu nedal pozor na cestu, už se naboural. No. Jako oni zas naborali, nebo co? Uj. Červenou, jako oni taky nejezdí, oni taky jezdí na červenou, to se mi nelíbí, jako to teda ne. Já si tady jako budu muset jezdit před zelenou, ne, já budu taky jezdit na červenou, to. Zas to driftujem, no. No to nebyly moc drifty, to byly spíš takový kriplí, ale... A jedem, mohli byste prosím dělat, on zase dělá bouračku, jako to je nějaký jako bourák porádnej, že tak bourá. Tak my to tady projedeme pěkně skrz, ani jsme neťuknuli, byl my aspoň jsme řidiči. Sice nejezdíme podle předpisů, to není důležitý, důležitý je, že nebourme. Jo, taky objedeme, zařadíme se, on jako nabourá znova, on se s tím opravdu nekašle. Tak v klidku. No to si ze mě děláš. Kde ty policajti vůbec jsou? Já jsem u vás nějak moc blízko, hoši, že? Jsem vás nějak dohnal. Vy jste očividně zase bourali. Ty policajti byli jako kde? Jsem si ji nějak nevšiml. No a budíš. Člověče, ten se s tím opravdu nekešle. Já už vím, že to říkám hodněkrát, ale... Zas... Pane bože! My ještě skončíme před letištěm, ne? Tak letí, jedeme. Neletíme. Ještě nikam letět nemůžeme, když nejsme ani na letišti. Tak pojď, už jsme skoro na letišti, paráda, výborně, omerta.